Tady je, maličká, počkej, pojď za mnou rychle, pojď za mnou, počkej, přivlastnit. Ó, blesková viverna, dámy a pánové, je to naše, pojď za mnou rychle. Takže nás tady lidi, já jsem Extroid a z dalšího videa opět jak vidíte u hry Ark a konkrétně u mapy Scorch Earth. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu. Minule, jak víte, jsme se věnovali krádeži vyverního vejce, konkrétně se nám povedlo získat vejce bleskové vyverny. Pokud jste neviděl minulý díl, určitě se mrkněte. Dneska se budeme věnovat líhnutí vejce a taky výchově malé vyverny. Pokud chcete vědět víc třeba o vyverní mléce, o tom, co ta vyverna může chtít v průběhu výchovy, určitě se mrkněte jak dnes, tak případně na té minulé epizody. Já myslím, že tím ty vyverny na Scorch Earth naprosto zmástříte. Každopádně na konci minulé epizody jste mohli ještě na poslední chvíli, tak v posledních 2-3 vteřinách vidět tapejaru, která se dělá přesně pod náma, a já jsem jí minule, dámy a pánové, ochočil, abychom si ji dneska po vás mohli pojmenovat, protože kdybych za ní měl zase půl hodně lítat po mapě, jako asi v půlce epizody, kdo to viděl, tak viděl, jak jsem to tam prostřech, jak se mi najednou změnil výraz v tváři na naprosto ledový výraz opovržení tapejarami, tak ví, že jsem na to už fakticky neměl trpělivost. Každopádně nejnovějším členem je Michael 36. Takže získává rovnou tapejaru a na ní rozhodně dneska poletíme domů. Nemáme to zase tak daleko a navíc tapejara je rychlejší než argentavisové, což si aspoň ukážeme, takže to bude určitě zajímavá cesta. Ale ještě tady máme jednoho nepojmenovaného argentavise a toho ho věnujeme dalšímu členovi, a to je portál. Takže portál, což mi připomíná moje krásné časy v portálu s Peabodym, takže to mi vlastně je docela pochutí pojmenovat po něm i argentavise. Nevím, jestli bys toho měl radost, roboti nemají emoce, ale minimálně v portálu umí ukazovat různé emotikony, takže tak. Tak, já si zapnu následování všech, nasedneme na tapejaru, dámy a pánové, nemá zatím moc životu ani moc výdrže, budeme na ní muset dávat pozor, ale co má oproti tomu, tak to jsou dvě sedla, jak to můžete vidět vpředu, takže můžeme teoreticky někoho svést. Nevím, jestli se za mnou třeba přidá porty, protože Scorch Earth asi nemá, ale kdybyste ho tady chtěli vidět, tak to můžeme nějak do budoucna zařídit. Každopádně nebudeme váhat, letíme domů. Pokud uvidíte s tou nějakou poznámku, klidně napište čas, kdy jste to viděli a kde na obrazovce, ale já věřím, že tady jsme to už všechno asi vyzbírali. Jo, jinak tamhle, jak vidíte ten zdroj vody, to šede, jak na to ukazuje teďka ta tapejara vedle toho padajícího dropu, tak někdo mi psal, jestli to náhodou není hnízdo Deinonychuse, krom toho, že ne, protože vypadá trošku jinak a je na Valgueru, tak je to zdroj vody, kde si můžete dát vlastně studnu, takže primárně, jak jsme říkali vlastně v první epizodě, byste se měli koukat při ubydlování se na zdroj vody tady a případně, jestli chcete být fréř, tak i na zdroj ropy, ale ono se to tady na té mapě i trošku prolíná, ne úplně, ale bývá to blízko u sebe. No čau, ty fešáku! Krásný žlutý ankylosaurus, citronovej. Hele, já bych tě hnedka ochočil, ale vůbec nevím, jestli teďka chci někoho níst domů. Počkejte, hoši, co děláte? Jo, dobrý, já jenom že jsem slyšel, jestli na ně náhodou neútočit, to by mi bylo líto. Ale nevím, jak se sem dostal nahoru, někdy to spawnování dinosaurů funguje docela vtipně. Než se nám ta pejara odpočne, tak se mrkneme ještě tady dolů. Hele, tamhle Drake, ty, o toho bychom potřebovali. No tak vím asi, čemu se dneska budeme věnovat, kromě výchově viverny, protože ono to taky chvilku bude trvat, než se nám vylíhne. Možná bychom si mohli pořídit pouštního draka, neboli tohle toho Desert Drakea, který je úplně skvělej na těžení dřeva. Vlastně normálně na těžení dřeva využíváte v arku mamuty, bobry, a můžete použít třeba Tyrizionosaura, když si u něj přepínáte ty módy, respektive používáte střídavě levý pravý tlačítko, tak můžete i těžit dřevo i třísky, ale vůbec není problém získat to i tímhletím způsobem. Přes toho Drakea. Navíc on umí střílet, hází bodleny na ostatní, takže to je taky zajímavý. Se teda nejsou otrávený jako u jednoho dinosaura z Extinctionu nebo z Aberrationu, ale to vy možná víte, který ho myslím. Ale i tak je to hustý. Hele, tech parasaur. Já ho nebudu ochočovat, protože doma už máme dva, ale myslím si, že mám nějaký náboje a mohli bychom ho zkusit, jestli teda všem dáme, ať jsou pasivní, ulovit, protože jakákoliv elektronika se nám hodí. I kdybychom si chtěli udělat jenom plamenomet společně s palivem, i když to bychom využili asi spíš na Fénixe, než na střílení, tak se nám to hodí. Ježišmarja, můžete přestat překážet? Překáží mi pipík! No to je hrozný. No dobře, každopádně, promiň parasaure, ale zhyň. Nedá se nic dělat, doufám, že nemáš moc vysoký level, ať tě tady nemusím nahánět. Pozor. Dobrý. Tak, letěj, doufám, všichni za mnou. Tak, jo, si tady lehnu se založenýma pacičkama. Promiň. Tak, ropa, scrap metal, elektronika a nějaký prach.
prach se hodí například v Extinctionu, když děláte roboty, ale ono se to můžete přenést i s jiným mapy sem. A jak víte, tak odnedávna na streamech hrajeme už vlastně úplně všechny dodatky k Arku, protože už všechny mapy máme. Takže jestli chcete, tak se určitě stavte i dneska večer na fb.gg/citronlp. Fakt tam streamu teďka denně, už pátý měsíc, takže jsem z toho nadšený, že mě to tak baví a mám pocit, že jsou ty streamy i delší a delší. A takže jestli máte nějaký dotaz třeba, taky můžete dorazit určitě s tím. Rozhodně bych nestreamoval tolik hodin, mě to nebavilo, ale sami pochopíte hnedka po chvilce, jakou tam máme dokonalou komunitu a atmosféru, že to je prostě fajn místo. No nic, no, dobře, já si ještě odpočinu tady a doletíme to domů. Tak jo, letíme, takhle by nám ta výdrž měla stačit. Žádný poznámky jsem cestou ani neviděl, možná to je tím, že jsem tak ukecanej, protože to znáte sami řidiči. Když chcete líp vidět, musíte stlumit rádio, no a když chcete líp vidět poznámky, stlumte Citrona, to je úplně jasný. Takže když vám říkám, mami, nedívej se o té žákovské knížky, ale vy chcete vidět ty poznámky, stlumte mě, úplně jednoduchý. Každopádně, kaktusů máme doma dost, ale potřebovali bychom časem nabrat tu, jak umí, hele, koukejte, jak Jackson úplně, ty jo. Koukejte, jak umí pozadu normálně jezdit. Titanosaura jsme komentovali už minule. Chtěl jsem říct, že kaktusy doma máme, ale písek bychom potřebovali nabrat, abychom mohli dostavět ten náš baráček. Ale popravdě nevím, co přesně tady svítí, protože ty torčky tam nahoře nedostaly palivo, takže ty by svítit neměly, i když ty S pluskové palivo nepotřebují, jo, ale že by svítily všechny najednou, když jsem jako odjel. Šmarja, mě hoří dům, ne? Proboha. Dobře, zaparkujeme, možná zaparkujeme všechny létavce na naší věž, když už jí máme a už teď jsem si jistý, že budem potřebovat další patro. Ježišmarja, mně dochází výdrž. A je to v háji. Just ne, máme problém. Černý jestřáb sestřelen. To jsem zkombinoval nějak moc filmu najednou. Dobře, hele, přestaňte mě všichni následovat, jo? To si člověk řekne, když prožije zážitek blízké smrti a obrátí se najednou buď na konzumní života, nebo naopak na ten duchovní, kdo ví. Každopádně vidím, že to tady svítíte a neskutečně, takže to rovnou využijeme a hodíme mezi ty plamené legie naše. To je neskutečný, hodíme tam to vyverní vejce. Tak, hlavně bacha, ať to vajíčko nemáte až moc hozený na těch torčkách, protože kdyby se vám vyverna spawnula přímo na ten oheň, tak určitě umře. Tak, moc chladno, ještě pořád to si děláš srandu, koukej na to, co to tady hoří všechno. Tohle, že je moc chladno, no tak to přidáme ještě nějaký další pochodně, to není problém. Mělo by stačit jich přidat jenom pár, takže dáme 3 na jednu stranu a 3 zase na druhou stranu. Počkejte, možná to položíme trošku vzhlednějc. No je to teda docela jedno, ale proč to nedat jako třeba takhle? Takhle. Dobrá práce. Teďka. Tyž to úplně vypaluje oči, tyjo. No ale jako hej, to má mít takovejhle žár, jo. To je jak když se podíváte do pece, do nějaký normálně. Normálně ve Warcraftu, když se dostanete konečně do toho trpasličího města, tak takhle přesně to tam vypadá. Všude je jenom láva, všude je jenom pece. Šmarja, to je jas. Tak jo, bude to takhle stačit, nebo všude musím rozdělit dřevo? Ono to vypadá, že se to možná buglo a všechno to svítí, ale nic z toho nehřeje, takže já zkusím doplnit všude dřevo. Tak jo, kolem 9. hodiny se ty pochodně sami zapálej, takže v tom byl ten problém, že to předtím bylo bugnutý, alespoň ty S pluskový, zase je to všechno ve videu, jak děláme Ark server, tak tam máte i módy vidět, co tady jsou, tady jenom dva Dino Tracker a S plus. No a teďka by to mělo být pro vejce už dostatečné, nevím proč jsem si vzal teda tolik dřeva a je to pěkný bordel, ale na druhou stranu vejce se líhne, dámy a pánové, zbývá 33 minut na jeho vylíhnutí, což samozřejmě prostřihneme, ale já už umírám, Nejste dobrá matka, když umřete u toho, než se vám vylíhne vaše dítě. Pravděpodobně, jestli se na to dívají nějaké zástupkyně něžného pohlaví, asi se vám dítě nikdy nevylíhne, spíš se vám narodí, ale na druhou stranu můžete mít klidně nějakého malého pěkného ještěra, že jo, doma. No a tady nám je zima, no to je teda kouzelný. To je zadek. Dobře, mimo oni by z toho měli radost. Ty vogo, tady je taková záře, že to ani nechci vidět. Hele, já si vezmu své věci narychlo, kromě toho dřeva, i když ono se mi aspoň stakne díky tomu, že jo? No jasný, ono se mi aspoň stakne, takže dobrý. No a teďka si ještě oblečeme všechno to naše vybavení, tak. No, já jsem spokojený. Dobrý, každopádně, necháme vejce vejcem. Zavoláme si rohlíčka, kterýho máme tam nahoře, nebo aspoň pokusíme se ho zavolat, když tam zaparkujeme tu tapejaru. A ona je trošku přetížená, tak to je mi líto. Počkejte, můžu to dát do hmotnosti? No to ne, to by nás o kousek nedali, takže to dřevo necháme zatím třeba tady u parasaura. Tak, dobrá práce. Tak, a když už jsme u toho, nechceš brýle? Nechceš?
Počkej, ono to tady jde nasazovat na to. Hele, sedlo, kostým, tak a tak. A, má brýle, je to tam vidět. Já se ani pak podívám ještě zepředu. Ty vogo, to je tma. To si nastavíme zase větší gamu pro změnu. Tak, a kde je ta pejara? Tady ji máme, krása. Pojď sem, Michaele, zaparkujeme hezky nahoru na naši věž. A vezmeme si rohlíčka Janečka a mrkneme se zatím při tom líhnutí na okočování toho pouštního draka. Něco jiného je mít vlastně kamennýho draka z Aberrationu, ale o tom si zase povíme třeba jindy, kdo ví, v nějaký další sérii. Tak, rohlíčku, vem si to prosím tě do životu, tohleto si klidně nech u sebe. Tyjo, my si musíme nabrat vodu normálně, bychom umřeli, musíme si normálně nabrat vodu, tak počkejte, já si tady sednu. Tak, naberem si do všech sklenic. No, dobrá práce, rovnou jsme se u toho i napili. Tak a vyrazíme na cestu, kde jsme takovýho draka viděli, který bychom mohli ochočit. Já si myslím, že tam, kde jsme ochočovali prvního Argentavise, jich bylo hnedle několik. Uspávacích šípů máme spoustu, takže to žádný problém nebude. No a kdo ví, třeba cestou potkáme ještě něco zajímavého. Tyjo, doma to svítí, koukejte na to. Krom teda tý mrtvoly, to vypadá taky zajímavě, no. Tamhle to není mrtvola, nebojte se, anebo tam umřel někdo jiný, to jsem já nebyl. Tak, hele, tady máme Morelatopse, Doedicuruse. Co je to tamhle vzadu v poušti za šutry? Trošku se bojím. To se můžeme klidně zajet podívat mimochodem. Když se teda bojím, víte co, tak ať překonáme rovnou svůj strach. Tyjo, tady lítá prach normálně, pouštní duny se přesouvají. Tamhle vzadu zase tek parasaur, víte, jaký osud ho čeká. Tak. A tady máme nějaký domečky a hele, dobrý, kanapa, tak prosím, zase máme Egypťana se samopalem, tak, ani z toho nemáme level, jo, no tak to je teda škoda, tak, a parasaure, ty se těš, zatím se rozhlížejte trochu lidi, potom Rock Drakeovi, teda o tom Desert Drakeovi, jestli tady náhodou někde není, já si myslím totiž, že by se tady někde měl pohybovat, zaparkujem a rozhlídnem se tamhle, Listrosaur, že si tam chillej, felej, tak, tebe čeká jasná zkáza, pojď sem. Jinak nemám já na to i puškohled? Nemám, to je docela škoda, protože ten by se hodil. Já si myslím, že mám jeden v kovárně, že jsem jeden našel ve dropu, ale teď jsem ho náhodou nepotřeboval. Tak. Hlavně to netěžte takovýhle věci zbytečně Argentavisem, protože on je sice schopný získat z toho maso a kůži, ještě líp nějaký masožravej dinosaurus, vysloveně, ne ptačisko, ale elektroniku tak dobře nezískává. A hele, tady máme jednoho fešáka, no vidíte to, tak já si tady zaparkuju, hele, tady je číča, tam bychom parkovat neměli, viděli jste ten ocas elegantní, no jo, to je nějaká přestívka, určitě to má někdo na seznamce, ocas elegantní, král zámku, tak počkej, nezdrhej, jo? Já doufám, že ho vůbec trefím. A doufám, že se do toho nebude nijak plíst, teda, že se do toho nikdo nijak nebude plíst rohlíček. Jo, tak já jsem to přestřelil, jo? No, tak to zkusíme trošku níž. Ono další věc je, bacha, že v této hře, když střílíte kuší, a nebo lukem na nějakou větší vzdálenost, tak on ten projektil po nějaký krátký době zmizí. Prostě ta hra nepočítá s tím, že ty vogo terror birdi, nepočítá s tím, že budete kuší schopni odstřelovat na velkou vzdálenost, jako to jde třeba v 7 Days to Die, a tak prostě ten projektil po nějaký vzdálenosti zmizí a není šance trefit Argentavise, teda, který třeba je vysoko na obloze, i kdybyste přesně odhadli trajektorii, tak hra vám to neumožní, což si myslím, že je škoda, ale zase to pomáhá určitě i nějakým výpočtům, co hra dělá, protože zase kdyby jako hodně hráčů střelil neomezeně uspávací šipky takhle na třeba na Quizla, tak určitě by se někdo trefil a byl by to velký ulehčení, protože vemte si, že to není prostě věc, co máte mít na začátku hry. Tak jo, koukej spinkat, no super, ještě mě otráv. Hele, už zdrhá, super a už usíná, dobrá práce. Tak mu rovnou dáme maso, protože když vidíte, jak je agresivní, tak si myslím, že je dost pravděpodobný, že bude jíst tohle. A kdyby náhodou nechtěl, tak mu dáme i bobule, mě to nevadí, lidi jsou taky vegetariáni. To bude ještě chvilku trvat. Přemýšlím, že bychom mohli udělat ještě druhou důležitou věc, a to ochočit do Doedicuruse. Ty jo, tak stonožku jsem fakt nechtěl vidět teďka. Ale je to zase dobrý zdroj chytinu, že jo, tak na druhou stranu, proč si ji nezabít, že jo. Tak, už jo, musím znova nabíjet, tohle tak nemám rád. Tak, pojď sem. Pojď mi dát chytin, koukejte jak fluše, ona vám tím zničí brnění jako prd. Pokud se nepletu, tak to je jedna z jejich schopností, takže na PvPčko se může hodit, proto myslím je vidět dokonce i na nějaký oficiální grafice Ark Survive of the Fittest, protože se dá použít třeba na tohleto, ale právě proto se jí spíš vyhýbejte. Hlavně v nějakých, řekněme, dungeonech, když se dáte podívat do nějaký jeskyně a třeba hledáte artefakt, tak zrovna tohleto vám dokáže docela znepříjemnit pohyb tam v té vaší solní jeskyni.
Tak jo, střílím na tebe celkem pomalu, takže doufám, že tě to uspí a že nevyplýtváme zrovna moc šípů, jo? Protože nejseš fakt jediný kvítí na světě, pro který svítí. Ježišmarja, Argentavis! Pojď sem, rohlíčku! Jo, ne, s tím mě teďka nepleť! Rohlíčku! Číča po něm útočila, tohle je nebezpečí pasivních dinosaurů. Oh, dobrý. Keratin zdarma, aspoň budeme mít na další, no jeden keratin přesně, je ty už seš náš, no, ty jsi fešáku jední, koukejte na ně, jaká je to tlamička roztomilá, mně přijde, že vypadá jak bezzubka, i když se podívám takhle zblízka, jak vypadá jak bezzubka, ale ne, má tam takový mini stoličky, což se divím, když seš masožravej, hele, pojď za náma a pokusíme se ještě, když budete všichni pasivní, něco udělat s tím Doedicurusem. S tím, že vy ho nemůžete pořádně hitnout takhle přes tu skořápku, můžete do něj řezat fakt dlouho a nic s tím nevyřešíte. Ale usnout by zatraceně mohl, ne? Počkejte, já něco zkusím, jo? Neutrál? Hoši, dostaňte ho z toho. Zvládnete to? Ne, kašlete na to, vy totiž na rozdíl ode mě máte rozum a víte, že když se takhle zabalí, tak že nemá cenu na to plýtvat náboje. A já to ještě zkusím takhle, jo? Jednu náboj. Pustíte se do něj? Útočit na můj cíl? Prosím? Ne. Dobrý. Tak ho prostě necháme takhle. Já si myslím, že stejně bychom to asi s Argentavisem moc neutáhli teďka. Tak i když já nevezmu ani toho Drakea, že jo? On si půjde po svým, takže ono je to vlastně jedno. A hele, tady koukám, že máme ještě nějaký dropy z těch Terrorbirdů. No tak to rovnou vybereme. No, nějaký šípy se nám tak vrátili, takže úplně v pohodě, máme tady recept na energetický nápoj, což je stejně super věc jako třeba stimulanty, když je dáváte Argentavisovi, protože aspoň se doplňuje výdrž, že jo, dostanete se dál. Na ty vyverny jste viděli, že stačí mi trošku vyexpenýho Argentavise a víc řešit nemusíte, ale na druhou stranu dobrý si to někdy může být pro vás, že jo, když potřebujete zdrhat před někým, takže udělat si jeden, dva stimulanty do inventáře by možná nemuselo být úplně špatný. No vidíte, a dokonce tady máme recept na curry, tak to je úplně úžasný. Tak, tobě dáme level, ať te přijdeš. Zkrátka, ty poběž za mnou, zatím tě nemáme po kom pojmenovat, ale nebojte, jestli se někdo přidá do členů, tak to zase příště pojmenu a vyrazíme pomalu domů. No, poběž za mnou, když už jsme byli u toho vaření, tak já si rovnou odemknu hrnec na vaření a rovnou si ho vyrobíme, jestli na to máme všechny věci a jo, to máme určitě doma, to není problém. A někam si ho tam postavíme, když teďka máme víc místa. Myslím si, že by mohlo být i pěkný dát tam někde nějaký stůl třeba. A až tam bude mít chemickou laboratoř, která vlastně v téhle hře vypadá dost jako kuchyň, tak by to mohlo vypadat jako takový ten moderní obývák kuchyň, co mají dneska všichni. A akorát, že teda v arčí podobě. Pojď sem, prosím tě, nesekej se tam. Mohli bychom na něj udělat rovnou sedlo a vyzkoušet ho. Co dobrý nápad. Kam se schoval? Jako někdy najdete fakt pěkně barevný tyhle ty desert drakey. Já jsem třeba viděl úplně ohnivě rudého a třeba o vánočním eventu zase pro změnu zeleného, úplně svítivě, limetkového a vypadalo to fakt dobře. Ale to si musíme počkat na nějaký event. Uvidíme, co se bude objevovat třeba na Velikonoce. No každopádně přilétáme zpátky k našemu hořícímu baráku a jdem se podívat, jak jsme na tom s inventářem. Hele, aspoň nám nebude zima, jo? Viděli jste sami, jak jsme na tom byli teďka s teplem. Tak si běhnem dolů. Ježišmarja. Tak a vezmeme si všechny potřebné věci. Třísky, dřevo. Tady máme ještě pazourky. Kameny, myslím, byly tady nějaký. Tak dobrý. A jdeme na to. Hrnec. Super hrnec. A teďka by to chtělo jednak ještě odemknout stimulant. Jednak Drake. Rock Drake. Ne, Rock. Desert. Ne, prostě to bude jako Drake. A to si myslím, že bude asi problém odemknout, tyjo. Já se ještě podívám, jestli náhodou to tady není někde jinde. Ostnatý drak. No a když si to tady zadám, ostnatý, tak tady máme ostnaté dračí sedlo. To se může trošku blbě hledat, tak jsem s tím měl problém už kdysi, ale došlo mi, že to musím zadat přesně tak, jako je ten název dinosaura v arku, což ale není vždycky, protože třeba na Triceratopse najdete sedlo tím, že zadáte, že je na trajka, jo, takže... Občas je to zajímavý v tom arku. Navíc teďka jste sami viděli, že když tady zadám normálně drak, tak tady blbne i překlad, ale zase přeložili nějaké věci, co předtím přeložený nebyly, takže vážím si toho, hlavně třeba v nastavení předtím nebyly přeložené věci jako přistaň, tak tady bylo normálně land flyer a to je fajn, že na tom makaj, Tak jo, ty zůstaň prosím tě tady, já se mrknu na to dračí sedlo a zároveň se mrkneme i tu na tu naši vyvernu tam nahoře. Ježišmarja, vylezu, já budu muset zavřít ty dveře, co? Tak zavřem dveře, ale no tak, zavřem dveře, tak a teďka už vylezem úplně na pohodu. To je jediný úskalí,
tohle mýho bydlení. Ježišmarja. Ostnaté dračí sedlo, takže potřebujeme na to nějaký dřevo, jíl, kůži, vlákno. Momentík, nesmíme tady nechat to dřevo, bez toho bychom to nevykraftili, takže stovka, 130, 200, 230, to si myslím, že už je dobrý. Tyjo, to je světla. A toto musím ještě všechno nanosit do kovárny, tak počkejte chvilku. Tak dáme to tam, tyjo, tak to je úplně skutečně přesvícený, já budu mít opečený tarbíky normálně. Ale já zase chci na druhou stranu si užít to, že líhneme, takže si to užijem. Tak, kámen, třísky, vlákna, tak jak jsme na tom s tím dračím sedlem? Potřebujeme na to víc kůže, není problém, to tady totiž mám. A potřebujeme na to ještě nějaký vlákno, což by taky problém být neměl, takže musíme ho jít ale asi nazbírat ven. A nebo já si myslím, že ho tam pravděpodobně budu mít v nějakým Morelatopsovi. Ale počkejte, nejdříve skočíme nahoru, protože já myslím, že rohlíček, jestli ho tady máme zaparkovanýho. Nevím, jestli teďka se k němu v rychlosti dokážu dostat s tou tapejarou. No s tebou je teda sranda, ti povím. Přistaň, šup. Tak, děkuju ti pěkně. Tak. Je to sranda s ní chodit po schodech. Tak, tady máme rovnou i vlákna, no, krásný nějaký dřevo, chytin to rovnou vezmeme. Musíme potom ty naše dinosaury všechny nakrmit. Tak, naházíme to sem. Bude to stačit takhle? Dračí, jo, osnaté dračí sedlo. Super, tak to rovnou vykraftíme a vyzkoušíme si to. Já tady zase nechám nějakou tu elektroniku, nechám tam nějaký ten prášek. A maso potom naházím do koryta, což mě připomíná, že bychom mohli udělat krmný koryto. Protože to by nám mohlo dát pro toho Daedona. Jo, my už ho máme odemčený, super, akorát bychom potřebovali nějaký kov na vykraftění. Dobrý, zatím mu to budeme házet do inventáře, aspoň mu to nebudou užírat další dinosauři. Tak jo, osnaté dračí sedlo je naše. Vyskočíme ven. No a vyzkoušíme rovnou tohleto dračisko, jak teda umí nebo neumí těžit. Tak, tady si to vezmi. Tak a pojeď. Ukaž se. Jo, a koukej, tak elegantně chodí a dokonce i elegantně střílí. Nevím teda, co to je elegantně střílet, ale asi u toho máte nějaký dobrý postoj. Tak, já ti rovnou dám bodík do poškození na blízko, ať nám farmíš víc dřeva a zkusíme s tebou zajít k nějakému nejbližšímu stromu. Já si myslím, že by něco mohlo být tamhle nahoře na kopci, nebo že bychom mohli skočit tamhle k těm starým stromům. To by asi, a tamhle za rohem je jeden, tak skočíme tam. Už je to jen kousek, ale že by to byl nějaký sprinter, to se teda říct nedá. Na druhou stranu ještě jsem neodpočíval ani jednou, takže k nejbližšímu stromu očividně doběhnout dokáže. Pojď, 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 ještě kousek, ještě, jo, hele, dobrý pár metrů, uznávám ti to. Dej si něco tady k snědku, to je na mě, kamaráde, tady máš ještě další. Tak já zatím vyhodím nějaký blbosti, co tady tahám sebou. Tak, dobrý, to by mohlo zatím stačit. Mohli bychom dát čepičku možná Tarbíkovi, to by mohlo být fajn. Tak a zkusíme vytěžit náš první strom. Skvělá práce, 30 dřeva, 33 dřeva, nejlepší je stejně motorovka, jo, na tohleto máte fakt nejlepší věc, motorovku, na kterou nemáme sice polymery, ale myslím si, že zbytek už bychom mít pomalu mohli, ne? Motorová pila, no, koukejte na to, elektroniku tu už máme nazbíranou, cementovou pastu tu už můžeme udělat, vzhledem k tomu, kolik máme keratinu, takže vlastně by zbývaly jenom polymery, motorový člun tady fakt nepotřebujete na téhle mapě. Takže na to se určitě taky časem mrkneme, protože jestliže normálně stěžením sekerou nebo třeba tímhletím drakem získáte, já nevím, 50 dřeva ze stromu, tak s motorovkou získáte třeba 100. Prostě to tady mají udělané jako ulehčení, protože na této mapě těch stromů zase tolik není. No 77, skvělá práce, dvakrát hrábnul a bylo to. A co pak to tu nechal na zemi? No to je pěkný, to bude uklízet. Ještě tady nemají žádnou cedulu a zároveň tady nemají ani i sáčky pro pejskaře, takže nic nebude. A hele, kovy to rovnou taky vezmeme, když už jsme u toho. Tak pojď sem, kovy ho mám rád. Nakonec jsem se rozhodl vzít trošku více dřeva a trochu méně kovů, každopádně unese toho ten Rock Drake mega moc a má na to snížení samozřejmě, což je velký ulehčení, takže teďka s tím zbývá jenom doběhnout domů a jít se podívat, jak s nám líhne ta vyverna. Já hlavně doufám, že se nezměnila nějak teplota okolí a kvůli tomu třeba náhodou se nám to nepřestalo líhnout, možná se nám to na chvilku pozastavilo, uvidíme. Ale každopádně Rock Drakea necháme zaparkovaného tady, tak to si potom můžeme. Teda Rock Drakea, co to měl, Desert Drakea, Torned Drakea, to je jedno, ale prostě, ne tohle. No dobře, necháme ho zaparkovaného tady a já se tím skočím podívat nahoru na tu vyvernu, očekávajte velké množství světla. Tak a inkubace 18 minut. No dobře, tak já tady počkám, jestli teda zatím neumřu na nedostatek vody. Tady je, maličká, počkej, pojď za mnou rychle, pojď za mnou, počkej, přivlastnit
Oh, blesková vyverna, dámy a pánové, je to naše, pojď za mnou, rychle. No pojď, již musíme odtud rychle vypadnout, proboha, jaký mám dostat ven, rychle, uhaste to, ježišmarja, teď ona umře. Pojď za mnou, prosím tě, pojď za mnou, pojď, zkus to, já ti věřím, já tohle to zvednu. Tak, to by nastavím tu vzdálenost, ježišmarja, já chci být dobrý rodič a takhle panikařím, to je hrozný chování. Nejnižší vzdálenost, no pojď, než ti maminka umře. Jak být dobrý rodič? Věci sem, tak a rychle nahoru. Honem, nesmíme váhat. Hele, ona se zatím někam dostala, to je dobrý. Hlavně musíte vyvíst tu vyvernu. Ty jsi akrobat po tátovi, hezky. Hlavně musíte tu vyvernu rychle vyvíst ven, než se vám probugne třeba stěnou nebo tak, protože jestli vám vyroste pod barákem nebo v baráku, tak je dost možný, že vám na to i umře. No vidíš, tak pojď ještě kousek, já si tady zatím vezmu Daedona, ty pojď taky za mnou. Rock Drake, ten má u sebe maso a Lystra tady necháme. Vymotáš se ho tam tut, kamaráde. Tě nepustěj, co, parasauři, tak ať jdou taky. Pojďte si všichni podívat, máme nový mláďátko. Tak, ty tady můžeš zůstat. Dobrá práce, vy tady taky zůstaňte, hoši. Pumbo, ty se o to postaráš. Tak, povolit pasivní léčení. Skvělá práce. Vyverna by vám normálně umřela bez vyverního mlíka, kdyby si nenajedla. Vidíte, že to jídlo jí bude klesat pomalu, ale naštěstí Daedon je schopný se o ní postarat. První co ale umláděte, tak si vypněte putování, protože ono vám jinak odejde úplně někam do háje a to nechcete. Tak, tobě přidáme nějaký maso. No a máme to a malá vyverna nám pomalu roste. Tak jo, pokusím se, aby mi neumřela do další epizody, dámy a pánové. Očekávám, že příště si na ní už poprvé nasedneme, proletíme se, ukážeme si, jak ty blesky vlastně fungují. Chudák, smutná. Tak, já nalovím zatím nějaký maso. No a můžete se teda těšit na dospěláckou vyvernu. Každopádně je moc pěkně zbarvená. Koukejte, jaká je úplně elegantně modrá a má blesky na křídlech. To vypadá to super, je takový můj malý Harry Potter. No a mimochodem, chybějí nám dva členové do pojmenování vyverny. Takže jestli se někdo chcete přidat, tak určitě můžete. Maso dáme radši Daedonovi. Ono mu to moc dlouho popravdě nevydrží už takhle, takže já rovnou letím lovit. Tak jo, zatím se mějte, děkuji vám za sledování téhle epizody, snad se vám líbila. Já mám zase točených nějakých 56 minut. Jestli chcete podpořit tuhletu sérii, prosím vás, zanechte palec nahoru. Jestli chcete podpořit nějak dále, třeba tenhle ten kanál, tak klidně mrkněte dolů do popisku, protože tam nově máte polštářky. Takže určitě hukněte a samozřejmě budu rád, když zanecháte odběr, zvoneček a zanecháte taky nějaký pěkný komentář. Tak jo, pro dnešek to bude zatím všechno, my se s váma teda tady s Broukem a Vyvernou loučíme, uvidíme se zase příště a lidi, čau čau!